První říjnový večer nabídlo Městské muzeum ve Dvoře Králové nad Labem zajímavou besedu s Pavlem Černým, instruktorem policejní sebeobrany, odborníkem v oblasti bezpečnosti a autorem odborných publikací zaměřených na zbraně, střelivo, sebeobranu, taktiku nebo výcvik. Tentokrát však početnému publiku v sále Špíchalu představil svou novou knihu Morávkova zpověď Věřím v Boha a své pistole, která přináší příběh známého odbojáře Václava Morávka, úhlavního nepřítele pražského gestapa. Ve Dvoře Králové jsme měli večer spojený nejenom s naší knihou, s publikací románem Morávkova zpověď a ne Věřím v Boha a své pistole, ale i vůbec o štábním kapitánu Morávkovi, o tom obrovském dech beroucím příběhu o třech králích, o Mašínovi, Balabánovi a o všech, který s touto velkou story souvisí. Akční román vychází z ověřených historických pramenů a faktů a je doplněn rozsáhlými poznámkami. Na knize s Pavlem Černým spolupracoval historik a spisovatel Jaroslav Čvančara a také největší současný odborník na Václava Morávka Jiří Košař. Jsem strašně rád, že byla opravdu překvapivá návštěva, zejména mladých, které zajímá tato historie, a to je pro nás opravdu dobrá zpráva a dobrý signál, protože proto jsme to dělali, aby zvláště pro mladé byly vzory do budoucna nejenom třeba známí sportovci, popové hvězdy, slavní herci, ale i možná takový naši národní hrdinové, jako byl právě štábní kapitán Morávek. A proto toto všechno děláme, píšeme, děkujeme vám za podporu moc.